Takže vážení diváci, já vás vítám po měsíci a půl u konečně u dalšího videa dneska. To bude předváděčka tady těch zvířátek, co mám v těchto krabičkách, to znamená převážně sklípkanů. Dneska natáčím na 60 fps ve Full HD, ne ve 4K, takže ti, co jste 4K uchylové, tak pardon, ale prostě je to tak. Taky natáčím zvuk přes mikrofon, který je tady v rohu, ale vy ho nevidíte. Takže doufám, že zvuk bude trošku lepší, jak u těch minulých videí. No a dneska, teda ještě kromě ukázky všech těchto zvířátek, co vlastním, si ukážeme jednu takovou specialitu, kterou jsem sehnal v Ostravě, ale to až v průběhu videa, protože jí musím vyčistit klec, je to tak. Už ji tam má zhruba 3-4 měsíce to stejný a já bych byl rád, kdyby trošku se jí to tam upravilo. Mám zaprasený skla na tom terárium, je to taky jediný terárium, který mám jako kdyby skleněný celý. A myslím, že se vám to bude líbit, protože řekněme si to na rovinu, je to jeden z těch trošku agresivnějších sklípkanů, co mám, ale taky jeden z těch nejzácnějších, co mám. Tím pádem dáme se do toho, nebudem to nějak prodlužovat, začneme rovnou tady s těma třema prckama, který už, kdybych měl lignocel, tak v tomhle videu bychom normálně přesadili do větších boxů jako minule. Bohužel lignocel nemám, budu muset zajet do Zverimexu, stejně tak koupit myši, protože můj chov myší jaksi utrpěl teďka dvě ztráty malý a zbytek ještě nedorostl. Tudíž jdeme na to. Takže jako prvního si ukážeme jedenáctku, to znamená Brachypelma vagans. Tady toho malého skrčka si můžete pamatovat, když jsme ho semka dávali. Ona asi nebude vidět, protože bude zalezlá. Jasně, že je. Ale zkusíme ji lehce vyprovokovat. Takže vezmu ultra dlouhý kleště a naberu tady, řekněme, nevím, zhruba takovýhohle malýho červa. On teda nebude vidět, tak on ten mobil blbě ostří. Takhle tady za to trošku. Uvidíme, jestli vyleze. Teďka by si ho vzít mohla. Jo, chytla ho. Nevím, jestli to bylo dobře vidět. Možná jo, možná to přiblížím, ale to asi ho patovará jedna. Takže tady je Brachypelma vagans, teďka je zhruba, když to porovnám tady s tím, tak zhruba takováhle. Už to není prcek, jak minule. Minule byla fakt docela malá. A přesuneme se rovnou dál. Tady ty malý podzemní druhy, ty budou takový nudnější, protože řekněme si to na rovinu, ono je donutit, aby šli ven. Je docela dost těžký. Ale občas člověk třeba večer má docela štěstí. Tak, přesuneme se na další, což je tahle krabička. Tak, v téhle krabičce mám Nandu chromatus, což je za mě fakt pěkný pavouček. Ten je zalezlý tady dole, což asi nebude moc dobře vidět. Já se potom schválně pokusím natočit ještě nějaký special záběry. Každopádně, zkusíme zase trošku ho tady, on je tady v těch místech dole. Jestli se mě povede něco. Očividně na to sere. Má ho doslova uprdal nějakýho červa, což je na houbí, ale nedá se nic dělat. No. Buď to je má hlad, což je možnost A, nebo je tu možnost B, že prostě o něm neví, ale určitě o něm musí vědět.
Takže já ho trošku popostrčím. Já si tady zase zaostřím nějaký další bod. Třeba takto. Ovládat mobil s tím, že to automaticky neostří, není úplně... Jo, no na to úplně sere na něco. Je tam zavezlé, sere na to, že ho tady rýpu do zadičku. Tak, ty. No, asi nemá hlad, takže dneska bych to, teďka tam zmizel i ten červ, protože jsem debil ho tam hodil dozadu. To je jedno, červa to necháme, on si ho určitě všimne. Tady vám určitě někde dám fotku, jak vypadá Nandu, abyste věděli, po případě z minula nějaký videa. Tak, no a přesuneme se k poslednímu, což je tady desítka, sklípkan kadeřavý, a.k.a. Dlilota katl albost lupus dlilota něco. Takže, samozřejmě máte tam všude názvy, já to tam většinou dávám. Tohle se mi líbí, že si udělal krásný takovýhle tunel. Ten je fakt jako tyk. Takže, já ho vidím až odsuť. Vy ho nejspíš teďka neuvidíte. Nicméně tady. Teďka zmizel. Čím větší bude mít šanci na to, že bude trošku nažraný, ale... Teda nažraný. Že bude trošku agresivnější, což by se mi líbilo. Kolik videím. Nechci ti tam rejpat, kámo, ale byl bych rád, kdybys vylezl. Nicméně, vy ho asi neuvidíte. Já vidím fakt jenom ty kadeřavý nožičky, které jsou tady v těch místech. Já vás zkusím přiblížit. Trošku vidíte. Je tam blbě vidět, ale o to je horší video. Takže tamhle dole, můžete teďka vidět nožky tam. To je on, mého srdce šampion. Tak, zkusíme mu dát něco, tady třeba takového tučnějšího. Většinou ty červy spadnou dolů, takže mají takový trošku kreténi. Taky by se mohl trošku hejbat. Nejlepší je, když ho krmíte, tak teď. Tak jenom vidíte, jak zmizí. To prostě je tam červ a jenom, oh, není. Už je pryč. Takže to by byl sklípkan kadeřavej. Docela pěkný, těším se, až bude větší, protože vypadá fakt už teďka hodně pěkně. A teď si předvedeme další části z panoptika mého milého, což je tady tenhle krasavec, který je tady dole. Tohle je totiž Pterinochilus lugardi. A už je se pamatujete z minule, tohle je jediný z těch tří sklípkanů, který ho pravidelně vidím. Ten oranžovej, co jsme minule přesazovali a je celkem rychlej, toho jsem viděl naposled možná předevčírem. A to taky byl docela omyl, protože on je většinou zalezlý někde. A Chromatopelmus cyanopubescens, což je ten druhej, kterýho jsme tam přesazovali do stejné krabice, ten větší, toho jsem viděl naposled asi před týdnem, protože kolem tady se mi udělal takový opravdu zajímavý kmen a v něm ona teďka si tak nějak dělá to svoje, takže řekně si to na rovinu, ona není vidět, protože je zase závěvnitř a má to celý odpoučiny. Samozřejmě s tom ukážem, nebudu tady obkecávat něco takového, ale tady ten malý zmetek, který bych byl fakt nerad, aby zdrhl, takže musím udělat určitá opatření. Ale uvidíme, jak se mu bude chtít. Čup, dolů. Tak, až odklopím víko, tak otevřu něco jako pandořinu skříňku. V tu chvíli tenhle malý zmetek si řekne, to bude zajímavý, co kdybych si udělal cestičku nahoru a pak šup, a je pryč. Takže, tím pádem, já si jdu pro box a udělám malý střih. Tak. Mám tady takovouhle krabičku, od nevím od čeho to je, možná od svrčku, něco takového. A vypustíme krakena. Tady je bez vyšší kráse. Pterinochilus lugardi. Docela pěkný sklípkan, co si vrem. Ona se vlastně udělala,
Ona si udělala pavučiny po celý tým tenérku, což je pěkný. Ale většinou se zdržovala na začátku tady, v těchto místech, v tom rožku. A teďka postupně začala dělat pavučiny po celým. Já schválně zkusím, co se stane, když bych jí tam na tu pavučinu teďka dal něco. Tak, mám tady zase červíka. Uvidíme, jestli si o to nějak bude zajímat. Tak, zkusím ho dát blíž. Nebo teďka zkusím něco, co bych asi úplně dělat neměl. To si budem. Pro jistotu. A jo, dala by si, hele. Tak to zkusíme. Zkusíme ruční krmení. Prdele. Jsem to chytil takhle. Ježíš, já jsem taky levej. Tak, pořádně ho chytnu. A jdem. Mám, že to je dobře zaostřený. Má ho. Má ho. Drtí ho, už ho drtí. Jo, to je ono, to je ono. To znamená, teďka bude v klidu, protože dostala úplatek v podobě žrádla. Takže se určitě nechá natočit krásně, si to tady zamířím. Takto. Takže tady můžete vidět ve vší svý kráse krásného slípka. Ona vyrostla snad o půlku, jako jo, to je šílený od toho minulého videa. No, ještě bych to mohl dát trošku blíž, ale mě už to tady docela limituje ten stojánek, na který mám, naražený mobil. Takže tady si ho můžete prohlídnout. Je to fakt krásný pavouk. Jako člověk si řekne, nemám moc barev, nevypadá jak ara, ale ale prostě vzadu ten smajlík na tom zadku, to je mazec. To je prostě mazec. Takže to bychom si ukázali krmení, což je fajn. Což je rozhodně fajné. A teď teda se přesuneme ještě na ty větší. Na ty vodost větší, který tady toho malého prcka zastíní úplně ve všem. Takže jdeme na to. Tak, přesunuli jsme se v budoucnosti o pár minut dopředu. Pro mě teda, pro vás jenom o pár desetin sekundy. A máme tady všemi oblíbenýho minulýho útočníka lomeno kájínka, což je Dilocatl Augustum, sameček. A podivu, naučil jsem ho žrat, což je divný, že jestli byl spářený, což mě prodejce neřekl. Tak, tak jako dobrý, je to super. Už mě zežral dva červy, takže ty vole, vlastně paráda. Než to otevřu, on je rychlej. On je kurevsky rychlej a já ho nechci běhat hledat po pokoju. Takže já si vezmu do jedné ruky svůj oblíbený nástroj a druhou rukou pomalu odklopím víko. Musím doufat, že je v dobré náladě. Protože on je takový hodně velký lezec, takže jdem na to. A je to pryč. Tak, něco si k němu řekneme. Tenhle sameček má fakt dost zajímavý styl tkání sítí, protože on má hustou síť tady, hustou síť tady, u sebe má hustou síť a jinak tady má takový jenom mikrovlákna, jako jo, po celém. On to má propojený nějakým stylem. Já mu zkusím dát nažrat, takže chvilku. Protože o červa asi nejví úplně zájem. Nicméně, dneska je ku podivu až překvapivě hodnej. Což mě docela děsí, ale je to super, je to super. Jinak u tady tohohle sklípka, protože vím, že to je sameček, tak jsem zjistil, jak vypadají ty tribiální háky. Já si myslím, že to jsou nějaký mrňavý háčky, takový jako úplně prcci. A oni to jsou fakt jako normální, regulérní háky na těch packách předních. A díky tomu vlastně já teďka už dokážu poznat pohlaví,
už jenom podle tady toho, pokud teda ten sklípkan, ten druh určitý to má. Ale je to zajímavý. Doufám, že to nebudu muset často zjišťovat a že to hlavně nezjistím jako často, protože přece jenom mít samičku, která se dožije 20 let, tak je lepší než mít samečka za 3 000, který vám zdechne za měsíc. Tak, zavřu pomalu. Takže to bychom měli našeho tý lokatla. A teď se přesune zase na, už konečně na ty zajímavější. Tak, máme tady dalšího adepta. Tentokrát samičku Apnofelmy semani, což je sklípkan hrabavý. Můžete si ji pamatovat, tuším z, nechci kecat, prvního videa, kdy jsme přesazovali nějaký zvířata. A musím uznat, že od minule jako docela přibrala. Jestli si ji pamatujete, já jsem kádal nějaký prostřih, tak od minule maličko přibrala. Fakt jako jenom trošičku. Takže teďka už vypadá fakt jako ty vole, jak sklípkan, jako kráva. Je teda trošku akčnější, nějakýho důvodu, nevím. Já si tady, šup. Tady máte, ve vší svý kráse. A já si to ještě přiblížím, ať to ostří na ňu. Tak. Vlastně, já už jí mám jak dlouho, já už jí mám tak, nevím, 4 měsíce možná, možná 5, těžko říct. A musím uznat, že to je fakt hezký pavouk. Ono teda jako, jmenuje se sklípkan hrabavej, za celou dobu jediný, co si vyhrabala, je tady ta díra. Což kudku není mnoho, že jo? To fakt jako není mnoho. Ale já i do té díry většinou liju vodu, takže se jí to moc nelíbí asi. Nebo nelíbí, ona většinou si teda, když to zkusím teďka, uvidíme, jestli zdrhne, což bych mohl. Teď si klekne a začne pít z té hliny, což sklípkaní umí, oni nepotřebují misku. On je to pro ně možná i nebezpečnější podle mě, ale za mě je lepší takhle jim tam dávat vodu průběžně. Ono vlastně, ten substrát mají celkem dost, jako vlhkej, co si bude. Takže ono, když chcou, tak z toho suchého vršku si udělají takovej tunýlek dolů, napijou se a zase jsou v klidu. Já jí teda zkusím dát něco nažrat. Já už jsem mi nedával snad ty vole, nevím kolik, měsíc možná. A furt to vypadá jako jo, ona furt tlustá jako kráva. Což není pro sklípkana úplně dobrý, ale taky potřebuje něco na žrádlo. Na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu škoda pro video, ale aspoň vidíte, že ona není vyloženě nějak agresivní, jako jo, ona očividně má teďka jinačí zájmy, očividně teďka chce být ještě zase v klidu nějakou dobu, takže to asi zkusím za týden a podle toho se uvidím. Takže jo, to by byl sklípkan hrabavý, přesuneme se na zlatý hřeb večera, což je můj Nandu Carapoensis, můj úplně první sklípka, jakého jsem kdy měl. A prostě to je něco. To je fakt něco. Takže jdeme na to. Tak jo. Já jsem zpátky. Omlouvám se za tady ten kruh toho světla, co je tady někde v těchto místech. Bohužel to jinak nejde. Tož je jedna z věcí, kterou nesnáším na skleněných teráriích. Za prvý jsou strašně těžký. A za druhý prostě na vrchu je tady někde v těchto místech, což asi ani to není vidět, myslím, tak je větrací mřížka. Takže z vrchu by to bohužel natočit nešlo. Každopádně, když oddělám tady ty skla, tak v tu chvíli najednou budeme moct v klidu se kouknout na toho sklípkana. Vlastně můžete vidět, že proč ho potřebuji nějak chytit, jelikož celý to terárium je zaprasený už jak zevnitř od vody, od všeho možného. Tady je hlína, to chci dát pryč. Musím vyčistit kompletně celý vnitřek,
hlavně Vršek, kde je to taky strašně zaprasený. No, prostě je tam toho hrozně moc, takže jdeme na to. Tady ten kokos. Tak, tohle, vážení a milí, je můj nandukrápovec. Já možná ještě zapnu světlo na mobilu, ať jeli vidět. Tak, doufám, že je dobře vidět. Je to samička, měla by být stará zhruba nějakých 4 až 5 let. A vlastně anglicky to je red and black, tuším, niece, něco, her niece, něco takového. Je to fakt hrozně pěkný sklípkan, jako co si budem. Ale v Česku nejde vůbec sehnat. To je prostě, to je za trest, to tady sehnat. No a ona je hrozně žravá, což je fajn na jednu stranu. Na druhou stranu dlouho nedostala zase. Já jsem říkal, že si třeba udělá, tam nechci moc trkat ruku, že si udělá tady v těchto místech nějakou noru nebo něco, protože by taky měla být trošku hrabavá, ono hovno. Udělala si něco tady, pak se na to vysral v půlce, takže všecká hlína přišla semka naházet. Pak si řekla, že na to sere úplně, takže normálně si tady na fajerovku vylezla někde tady do těch míst a tam tráví většinu času. To je prostě všecko, jako jo. Takže můj cíl je ji teďka chytit, normálně ji dát tady do té krabičky, jak jsme si minule už představili. A když to půjde dobře, tak ji to celý vyčistit. Takže doufám, že to dobře půjde. Protože chytal jsem mu dvakrát nebo kolikrát a nikdy to nedopadlo zrovna podle mých představ. Vždycky byla taková trošku sranější, lehce, ale dá se to, dá se to. Takže, to být rychlý, já to možná udělám trošku víc safe taktikou. Takovou trošku víc připosranou. Akorát jej. No je dobrý, v pohodě, neřeš to. Já jsem kámoš, ne žrádlo. Což mi napadá kudla, že by mohla slézt z toho kokosu, že tam fakt moc místa není. Takže já udělám jeden manévr, který úplně nechci dělat, ale pro to video, proč ne? Neposlouchejte ho, je to přešenej člov, ať zvedne ruku, ten kdo má jedno varle, jo? Dobrý, v pohodě, no jo, já vím. Já vím, nachňapavej se po mně, no. Bys mě chtěla sežrat, no jo. Počkej mě. Pojď, šup. Čivně žrát nechce, protože po mně nejede chelicerama, ani nevyčesává, což je dobrý. To je mě něco leze kurňa na vrchu na terárku, chyba jedna mol, vole, posranej. To je jedno, tak, já ji musím dostat z toho kokosu, to je základ. No dobrý, v pohodě, už se můžeš přestat držet, jako. To jsem nechtěl. Takže, vezmu tady toto. Hlínu ji tam zatím nechám, ta není moc potřeba měnit, je tam má tolik, že ona teďka je trošku taková rozhozená, protože tohle jsem ji zatím dělal jenom jednou. Takže není moc asi nadšená. Tak, a teď teda. Já to musím dělat levačkou, protože na pravačku bohužel tady nemá moc místa, takže zkusím tu pravačku. A ji potřebuji dostat do nějaký pozice. No jo, ty traktore, no, tak pojď trošku dozadu. Třeba šla dozadu, ještě. Ještě. No jo, ukaž ten zadek, to je ono. Vypadá ještě větší na té kameře. To je dobrý, jo. Tak, a teď teda, když mám v téhle pozici, už to není teda úplně ideální, jako odchytávací zařízení. Třeba tam nestrčím kumrda na to, když mě dostane, Když dostanu. Tak. A je vevnitř. A kurva, tam mám díru. Tak. Jsi k pasti, když se od tam nedostaneš, umřeš tam sama. Tak, já teďka potřebuji nějaký dekl. Něco za bata dám. Teď, pomalu, jako když odchytáváte pavouka u babičky. Je to jednoduchý. Vezmete taková tenhle teda větší trošku než u babičky, no. And push!
tady máte babičku, to máte blbý. Tak, teďka pomaličku musím nasměrovat přímo dovnitř. Takový trošku jurský park. Mr. Grant, Miss Settler, welcome to Jurassic Park. Perfekto. No jo, já vím, budeš vyčesávat. No jo, jsi trošku nasáná na mě, no, to je vončo. Tak. Sklípka vysazen. Jde se předělávat. Zapneme timelapse. To je určitě pěší. Tak jo, já jsem zpátky, ještě jsem to byl trošku uměl tady ty strany, ať to nevypadá tak prcácky. Takže uměl jsem mají ty skla, trochu aspoň, ať to nějak vypadá. No a přidal jsem tady nějaký kousky kůry, ať to taky, ať to nevypadá prostě, že tady je jenom ta hlína. Tady nějaký, nevím co to je, nějaký kousky něčeho, prostě nějaká nadrcená kůra. Tady nějaký kousky dřeva, pěkně jsem si zaprasil ruku. A tady vlastně bych chtěl, aby nějak začala něco vymýšlet s díře. Samozřejmě je ten kokos, aby nešla jako kdyby do vrchu, ale spíš aby šla trošku dolů a no do stran vás nemůže, tam by se jí to sesypalo celý, takže může jenom dopředu, abych na ní když tak viděl. A tak, tudíž, aktuální cíl je dostat ji zpátky. Je až překvapivě hodná teďka. Si už tuší, že něco čeká, jinak tady je vidět blbě docela, tak nic. To, co teďka udělám, bych asi úplně dělat neměl, protože stačí, aby se otočila, ale je to v píči. Release the Kraken! Nicméně tady máte píča, teď se mi vysypal všechny ten borda na nohu. Bože, dobře. Tady máme. Z nějakého důvodu teďka je taková celá bílá, nebo bělejší. Nevím, jestli to tím, že jsem začal používat Tide, ale hashtag Node Product Placement. Že teďka nějak líp vidět, já teda vidím plný hovno. Vlastně má tady na zadku a všude možně takový bílej bordel, já nevím přesně, co to je. Doufám, že to není nějaká plíseň nebo nějaká nemoc, to by se mi moc nelíbilo. Ale dost možná třeba se ještě někdy bude svlíkat, těžko říct. Ona ten zadek měla daleko plnější, co se týče těch chloupků. Takže jestli někdo ví, co by to mohlo být, samozřejmě budu rád, když napíšete.
A tak, a takže, takže tady máte ve vší svý kráse. A i teďka zkusím trošku popohnat dovnitř. Doufám, že mě neskočí na nohu. Čup. Tě nechci dráždit zadeček, ale... Tak, je ono. No, to se teda moc neposunula. Ještě jednou musíme. No jo, teď se jí chce už. Takže tady ti povolím. Dobrý vpůj. Ah, už začala. Jsi tam udělala pavučinku. To tvrka. Tak. A s touhle peckou se dneska rozloučíme. Možná je to vidět i na videu, jak má na zadku vlastně takový bílý, ty nevím, co by to mohlo být, ale ještě pohledám. Dobře, dáme tam ty skla. Nebo já je tam dám asi až potom. Nicméně, díky, že jste se dívali, fakt pardon za to, že to video možná bylo trošku delší toto. A hlavně, že vyšlo po měsíci a půl. Jinak překonali jsme hranici 50 odběratelů, nebo teďka je tam 52, co jsem se díval naposled, což absolutně nechápu, jak se kurně jako stalo. Protože mám tam 4 videa a od doby, co jsem netočil, přibělo asi 30 nebo 40. Takže what the fuck lidi, ale každopádně děkuju za podporu, děkuju za zhlédnutí, lajky, samozřejmě za komentáře. A co k tomu víc dodat? Dívejte se dál, jak se tam jede tu pavučinu. Takže asi tak, co víc dodat. Jestli vám tohle video líbilo, jsem zjistila, že to tam nedrží úplně ideálně, tak to otočila. Jestli vám tohle video líbilo, samozřejmě dejte like, dejte odběr, koment, můžete to sdílet mezi známí nebo mezi kamarády, kteří třeba chcou sklípkany, a nevím, nebo je to nějak zajímá, nebo se toho bojí. Takže tak, děkuji, že se dívali, mějte se pěkně, hezký zbytek karantény, možná se ozvu až třeba za 14 dní, možná za týden, nevím, podle toho, jaký video se rozhodnu natočit a jak velký ohlas bude mít tohle video. A tak. Takže ještě jednou děkuju. Mějte se pěkně, pěkný zbytek víkendu nebo podle toho, kdy na to koukáte, pracovního týdne. A s bohem.